Krásný den, přátelé českých víkendů. Dnešní díl začínáme z náměstí nejjižnějšího města České republiky, a to z Vyššího Brodu. Sem se dá přijet autem zaparkovat, vlakem, autobusem a čeká nás nejjižnější bod České republiky vůbec. Jedná se o výlet střední náročnosti, který vás provede krásnou šumavskou přírodou a zavede do míst, kde stály osady, jež padly za oběť hraničnímu pásmu v 50. a 60. letech minulého století. Po 10 kilometrech z Vyššího Brodu se po žluté značce blížíme k hraničnímu přechodu. Nejjižnější bod České republiky leží na žluté značce v přírodním parku Vyšebrodsko na Mlýnském potoce. Najdete jej asi 300 metrů od oficiálního turistického přechodu státní hranice mezi Českem a Rakouskem. Tak jsme tady na jihu, na nejjižnějším cípu naší země. Krásná procházka a určitě to místo stojí za návštěvu. Místo je označeno vysokým žulovým kamenem s pamětní deskou, informační tabulí, hraničním kamenem, schránkou a razítkem. Kousek za hraničním potokem jsou tyto švédské šance. Je to místo, kam v roce 1642 přišli Švédové, kteří předtím dobyli Vyšší Brod, a Rakušané se tady svoje území snažili bránit. Takže je to vzpomínka na 30letou válku. Další díl jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát nejjižnější místo celé České republiky. U nás na jihu, na Vyšebrodsku. Takže nesejte doma a vyražte na další jihočeský víkend. Mějte se krásně.